Jedu 140 ve Fábii přes město. Takhle rychle. Pozor, už jedu 160. 160. 160 v obci, teď jsem vyjel z obce, dám za 3 a je to 170, 180, to je asi horko chudince, skoro 200, 200 ve Fábii, je to asi takhle rychle. Ne, tak nedá 200, nedá. Nedá 200, ale možná si dáme 200 přes přejezd. Dáme tam teda za 5, teď jsem tam dal 5. Tak pojď holka, to dáš. Přidej ještě, přidej. Jako na 5 2000 otáček 200 neumí každý auto. Průměrnou spotřebu tam můžu dát 0. Tak. 190 přes přejezd. Tady je takový z kopce, tak snad to moc neskočí. Dobrý. A jedem. 180. Můžu se takhle koukat. Mám stažený i okno, jako v pohodě. 180, přijíždíme do Boru. Myslím si, že se dostanu na Primu, doufám. Kdybyste mě někdo hledali, jako policie nebo tak klidně mi napište. Já se klidně přiznám. Tak, a jsme v Boru. Furt 180. Dáme tam za 4, jo. Dáme tam za 4. A jedeme. 180 v klidu, nebudeme to richtovat moc, tak penny. V pohodě, autobus. 180 na tacháči a radar mi neukáže nic, no jsem ho leknul, jak jedu rychle. No. Jedu takhle městem pěkně, 180, křížem, krážem. Jsem pirát silnic. Konečně už s tou Fábií můžu lítat teď. Tady pustím holky na přechodu, zpomalím teda na 160, 150 jenom, pustím je, 160 a jedu. A už to leze, už zase 180, paráda. Zatáčku vyberu jak nic, pohodička, že si můžu zapnout klimatizaci, ale ta nefunguje. Tak kdo bych potřeboval klimatizaci v takovémhle fofuru. Kostel si už dokážu nahrát. Pustím dalšího pána na přechodu. Ten šel asi dělat na šelku, měl šeltričko. Tak, zastavím. Až si to ubrzdím, stojím. Teď stojím, teď se to nepočítá. Ještě stojím. Pustím tady auto. A lupnu to tam. Tak a zase 200, paráda. Já jsem věděl, že těch 200 dám. 200 v obci. A 210. Tam se na mě sede nějaký motorkář v obci. Ha! Pojď. Říkala, že to není do 300, to bych to možná dal, kdybych dal ještě kousek. No to víš, 220.